Myslivecké speciality jsou opravdovým lákadlem, což pravidelně dokazují myslivecké hody pořádané v mnoha obcích a městech na Hlučínsku. V prvním červencovém víkendu se libá vůně šířila z tělovýchovného areálu v Kobeřicích, kde byla akce díky nepřízní počasí přesunuta. Museli jsme zinscenovat něco na místním hřišti tělovýchovné jednoty. Věřím, že i tady budou jídla, které jsme dneska připravili, lidem chutnat. Pod střížkou v areálu tak měli přítomní možnost dosyta vychutnat vše, co jim v rámci této akce nabídli. Byly připraveny zvěřinové řízky s bramborovým salátem, srnčí guláš, guláš z divočáka, srnčí na smetaně a kančí se zelím. Fronta se tvořila po celé odpoledne, což pro kuchaře bylo to nejlepší ocenění. Jako sladká tečka byly připraveny také výborné koláče. Myslivci jsou v obci velmi aktivní, což dokázala také tato akce. Výborný jsem si dal kančí guláš, tak dobrý už jsem opravdu dlouho nejet. Co říkám na to, na tu účast, ta účast je dneska opravdu velká na to, jak je špatné počasí, tak přišlo hodně lidí a to svědčí o tom, že to jídlo, vlastně ta tradice těch 8 let se nějakým způsobem zapsala. Lidé si jídla buď to dávají tady, i když je nepříjemné sedět v takové zimě, ale většina lidí si bere jídla domů, kde si to určitě zveřejí a na jídle si pochutnají. Já jsem si vzal zvěřinový řízek, byl perfektní, chutnal mi, bylo to vynikající zkrátka, jako vždycky. Já jsem srnčí na smetaně. Dobré, vynikající, no, každému to doporučil. Srnčí a kančí. No, přišel jsem na medlík, svíčkovou, a tam si s tím, jak se to jmenuje, celou větou se zelím. Já jsem si dala divočáka se zelím s knedlíkem, je to vynikající a přes nepřízeň počasí určitě vždycky přijde myslivce podpořit. Chtěl bych samozřejmě poděkovat obecnímu úřadu a tělovýchovné jednotě Sokol Kobeřice, kteří nám poskytli tento areál. Pro všechny gurmány v Kobeřicích byl tento den takovým malým svátkem. Z Kobeřic Markéta Jiníková.